Zdarec lidi, mé jméno je Chachar John a dnes vás vítám u sledování dalšího videa z mého multiplayer serveru ve hře Farming Simulator 19. Dnes je pondělí 23. listopadu, 10 ráno, no a ve hře máme nějaké 1:30 v noci, no a sklízíme tady pšenici na našem poli. Momentálně je server poloprázdný, jsme tady zatím jen ve třech lidech. Pravděpodobně všichni nebo většina hráčů, co sem chodí hrát, tak jsou buď v práci nebo mají online výuku. Já to chápu, ale já jsem si tady chtěl jít zahrát na chvíli, protože jsem měl čas. No, tak jsem se pustil tady do sklizně, kterou tady kluci začali. Za chvíli by mělo začít svítat, protože máme čas pětkrát zrychlený. No, pšenice sype krásně, no, vidíte, že krásné řádky slámy, to potom budeme lisovat do balíku, jsme se dohodli, a ty balíky potom prodáme. No, jinak jsme tady teda, teď už asi jenom dva, Svein tentu je skoro furt, Petr Farmer, ten sklízí druhým kombajnem a jo, a Svein si zrovna odskočil pravděpodobně, protože a v klid, takže teď tu sklízíme jenom ve dvou. Ale to nevadí, kolega teďka odváží Tatru, kterou jsme si tu zaparkovali, nebo se kterou ještě před chvílí jeden, co tu byl, tak odvážel, no teďka už musel odejít, takže už jsme tu zůstali jenom dva, což je škoda, ale nevadí, aspoň dosklízíme tady tohle z to pole. No a já teďka mám takovou pauzu mezi ostatníma činnostma, jo, protože už mám editování dost, tak jsem si chtěl tady zajít zarelaxovat a je to super, no, si tady takhle zajít zahrát a budovat tady tu farmu. Jinak od posledního videa se tady toho zatím moc nezměnilo, koupili jsme teď před chvílí, jsme se dohodli, že koupíme pole číslo 20, na kterým je vyrostla soja. To pole není vůbec v dobrém stavu, když se na to podíváme, tak jo, tak je tam postih za a máme zrovna synchron. Tak, to byla rychlá synchronizace, podíváme se, kdo přišel, Filip Profík. Tak, no, já už mám plný bunker, ale momentálně tu teď odvoz není, takže já budu muset vystoupit a sednout do toho traktoru, co tady máme s vlekem. A asi si budu muset vysypat sám, což nevadí, takže já to udělám takhle, takhle. A tady někde Svein přišel. Ten vzal kombajn, dobrý, já si to vysypu sám, v pohodě. Jo, teď nás tu moc není. Koupili jsme teda to pole číslo 20, které je obrovské, má konkrétně 27 hektarů cirka, je tam soja a není to pohnojené, myslím, že plevel tam ale není, takže něco z toho bude, ale ne moc, protože jako podle toho módu Field Info to vychází na nějakých 120 000 litrů sojových bobů by tam mělo být, což se dá prodat cirka za nějakých 200 tisíc, takže možná něco přes 200 tisíc, takže uvidíme, no. A klidně budu dělat odvozce, ale teďka nevím, kde je Tatra? Tak ještě zajedu vysypat tady kolegovi. No.
Takže pak, jak tady tohle to rozklízíme, tak se pustíme teda na tu soju. No a teď nevím, jestli to kluci vozí do výkupu, jinak peněz tady máme dost. Vidíte, že máme 700 tisíc a to jsme před chvílí kupovali nové pole. Takže jo, takže kluci tady fakt makají, hlavně ten Svein, tak toho tady vidím po každé, co tu přijdu, tak tady je, takže zvažují, že možná dostane i práva na to řídit tu farmu a nakupovat techniku, ale zatím to není úplně potřeba, zatím stíhám sem chodit aspoň jednou denně nakoupit, co je potřeba, zkontrolovat, jestli tu není nějaký bordel nebo tak. No. Tak, dívám se, kde je s tou Tatrou. Jo, zrovna ji vysypává, OK. OK, co, kam to vozí? Co to tady je? To je sílo? Jo, to bude asi sílo, dobrý. Takže než on přijede, tak já budu teda nadále sklízet s tím kombajnem, kde jsem ho nechal. Tady, jo. Tak jo, tak já teda budu pokračovat tady ve sklizni. Už aby bylo světlo, tyjo, já možná trošku posunu čas. Aha, já to nemůžu teďka posunout, protože nejsem jako admin. No, to nevadí. A že bych se připojil jako admin, no, to není potřeba. Já si myslím, že snad na videu bude něco vidět. A nebo jo, já to přetočím. A nebo ne, nechám to běžet. Jo, všichni tady jsou zvyklí na to, že je tu čas pětkrát, tak to nechám být. No, sice zrovna je noc, ale co. No, škoda, že nás je tu tak málo, že bychom se mohli ve více lidech vrhnout na to nové pole. Jak to tu tak zajímavě vykresluje. Tady kousek, že vápno. Tady, no, je vidět, no, že asi jak to tady se o to starali, tak asi u toho trošku spěchali. Že jsou tam vynechávky, ale to jedno, sype to krásně. Vynos je luxusní. A vozí to do síla, jsem se díval, jo. No, takže potom, až bude nějaká dobrá cena, tak to prodáme. No, soja má 1700, takže to budeme vozit rovnou do výkupu. To bych nevozil do síla. No, což já se toho ujmu a budu odvážet teda do toho výkupu klidně. Tak, já se vrhnu na ten odvoz, protože v kombajnu už jsem byl dost často. Tak, kde to nechal? Kde je ta Tatra? Tak, vezmu Tatru. No, nakopnu to. Asi bude potřebovat Svein, si myslím, vysypat, sice nějak nedává najevo. Možná, že si tady vysypal sám do té vlečky. Těžko říct. No. Já tady najedu. Já si myslím, že už je to docela dlouhou dobu, že tady sklízí. Takže myslím si, že bude potřeba vysypat, no. Trošičku lagy, ale v pohodě. Myslím si, že na videu to bude v pohodě. V momentě, kdy natáčím tohle video, tak ještě nemám dodělané to předchozí, takže nevím, jaké na to byly ohlasy. No, nevím, co jste psali do komentářů, takže na to bohužel nemůžu reagovat. Jinak, co se týče připojení na server, tak je to normálně chacharová farma. A je to na Deutsch 1 filtru jakoby serveru. No a mody jsou v popisku, dva soubory, které musíte stáhnout oba. Nechtěl jsem to dávat do jednoho souboru, což bych mohl, ale jelikož nejvíc megabajtů zabírá ta mapa jako samotná, ta má 1,4 giga. No a
ta je v jednom balíčku, plus nějaké ty zetory a nějaká ta starší technika. No a potom jsem musel přidávat nějaké mody, třeba na tu Tatru, ZTS-ko tady chtěli Kírovca, jo, a takhle, tak to jsem potom musel přidat nový balíček. A kdybych to zase dal do jednoho, tak by to mělo zase o těch, nevím, skoro 2 giga víc, jo, takže jsem nechtěl prostě zatěžovat zase lidi stahováním velkého souboru. Jo, takže jsem to udělal tak, že jsem, teď si čtu, co píšou v chatu, za 76, mrknu na to, hned, jenom tady vysypu Petra, protože vidím, že už má úplně plno. Já už mu to dokonce i vyplo. Tak, vím, že kluci tady sklízejí desítkou, aby ušetřili prostě čas, nesnaží se jezdit úplně reálně, jako chápu to, ale zas v pohodě. No. Tak ještě pořád to sype hodně, takže jo, už má prázdno. Tak Svejnovi už by to tam mělo vyjít a měl by přijet sem. Tak, chtějí koupit secí stroj. Já jsem teďka pořídil Kírovca, ale bohužel tady ten Kírovec, který jsem sem dal, tak ten je z Modhavu a ten bohužel nemá těch 300 koní, které by měl mít, jo? Počkej, kde ho máme? Já jsem k němu koupil osmiradličák pluh, což vím, že se tak běžně tahá za ním, ale tady je a bohužel nedá se nakonfigurovat na 300 koní. Je to ta základní verze, jen 220 koní. Takže k tomu koupíme nějaký větší secí stroj, protože my zatím vlastníme jenom takové menší secí stroje. Tak já bych koupil teda... ne, jsou secí stroje tady. 220 koní, to už neutáhne, 150, že bychom koupili tenhle, počkej, nebo tenhle, 180 koní, ten utáhne, tenhle ten už neutáhne. No, takže jedině tady tenhle ten, nebo tenhle, ale tyjo, tady tenhle neumí, jo, ten umí přímé setí, tenhle ne, 12 metrů 6, já bych šel do toho přímého setí asi, no, jo, Vedersta koupíme. Jo, tady to už jsou mega velké, ale kdybychom měli těch 300 koní, tak by to šlo klidně i tady tohle pořídit. Ne, tohle. Ale to už je moc. Tak pořídíme tady toho Vedersta. OK. Ať to jde od ruky ta práce. Tak a prodáme teda, ať nemáme zbytečně moc té techniky. Vím, že už se to moc nevyužívá, takže prodám tady tenhle ten pluh. Jo. A jo, 6 hodin s tím najezdili. Dobrý, tak ho ještě nechám, kdyby si někdo s tím chtěl zajezdit, ale prodám teda tady nějaké ty základní dva secí stroje. Tady tenhle prodám. Ten má nalítáno 9 hodin. OK, a prodám. Ať nemáme zase zbytečný bordel na té farmě a prodám ještě tady tenhle ten, co byly tež do začátku, 16 hodin nalítáno. Potom jsem koupil tenhle, ten je z modu a potom starou, protože jsme neměli traktor, který by utáhl něco takového. Ne, teda jakoby ten, co jsem koupil teď. Takže tak, takže jsme se trošku zbavili techniky. No a já už budu muset se tady věnovat odvozům. Dvacítku, jakou dvacítku, že máme 20, dvacítku. A nevím, co tím myslí teďka. No. Tak, jedeme vysypat. Svein už dlouho nesypal, takže myslím si, že už bude mít plno. No, že já tady teďka dělám odvozce, protože Petrovi to laguje při jízdě, takže mu to dlouho trvá. A Svein co prostě pustil do sklízení, tak já mu to brát nebudu a ať sklízí v pohodě. No.
Mohl jet klidně. A vidím, že i Petr už má plno, tak honem rychle, ať je nezdržu. Jinak tahle Tatra tady jako drandí hodně, vidím, že už má nalítáno 20 hodin a to jsem ji pořizoval nedávno, protože je to prostě ultimátní odvozce teďka pro nás. No, kapacita 50 000 litrů, docela velký výkon, schopnost rychle se dostat do toho místa určení, takže super, super věc, no. Vidím, že je to tady oblíbené. Co se snažíš to brát najednou? Jo, prasata se množí krásně, no. 112, jo, už jsme přišli na to, jak tady vyrábět konečně to krmení pro prasata A2. Museli jsme na to koupit jednu budovu, nebo celý pozemek s budovou, úpravna obilí se to jmenuje. Počkej, že bych. Počkej, já se přihlásím jako admin. Tak. Tak. Tak, pěkně jim to tady jde. No, já teď posunu čas na ráno, aby jsme něco viděli. No. A aby to video nebylo celé úplně tmavé. A, takže to přesunem. A já se podívám, my tady máme totiž tuším Tatru, že bychom ji pořídili. Asi možná jo. Asi jo. Já jim napíšu, jestli ho chtějí. Protože ty peníze tady vydělali oni, tak ať si řeknou, co chtějí. Tak jo, píšou, že jo. Počkám ještě, až teda bude světlo, zastavím ten rychlý čas. Vidím, že pršet nemá, sice bude pod mrakem, ale to sklízení nijak neovlivní, takže v pohodě. Tak, 6 ráno, ještě počkáme tak do 6:30, pak to pořídím. Tak, myslím si, že jo, že teď už bude světla dost. Tak, dáme 5. No a já to teda pořídím, ať tady mají s čím jezdit. Jo, je to si, já si myslím, že je to dobrá investice. Sice, no, aha, tak ta stojí jenom 15 tisíc, wow. Tak do ní půjdeme, je to ta stejná, co jsem měl ve Slivnu. Počkej, aha, No. Aha, vidím, že mají plno, takže nebudu se tady zdržovat a jedu teda vysypat rychle. Tak trošku. Aha, zapomněl zapnout lištu. Nevadí, stane se. Tak, sypou oba naraz, tak jak chtějí, OK, v pohodě. Tak, to už mají hotové, ještě odsypou potom zbytek a můžou se rovnou vrhnout na tu soju. Tak, já tady počkám, až to kluci dodělají a mezi tím potřebuju udělat místo. Přišel nový hráč, takže zase desync, teda desync, synchronizace.
Škoda, že nejde psat aspoň do chatu, když je tady ta synchronizace. Tak jo, tak pracujeme dál. Tak, počkám, až kluci to teda, já jim dojedu nakonec, ať si to můžou vysypat. A odvezu to do sila a ti se můžou vrhnout na tu soju. No a co jsem to chtěl, jo? Tak, musí to tam někdo uklidit. Možná se na to vrhnu. Tak počkej, Sven si nevysypal? Jo, on jde ještě vymlátit tam ten kousíček malinký. OK. Tak co, ještě tam něco máš? Ne, už to máš prázdné, dobře. Tak se projedu do sila teda s tím zbytkem tady z toho pole. Tak, pohled zevnitř, ne, dáme to zvenku, tak vidím, že už to je dosypáno, tak jedem, myslím si, že tudy, kde jsem teďka, škoda, že to není zvýrazněné na minimapě, kdo je kdo, tak Petr už se tady pouští do soji, to je v pořádku, no a já jedu poprvé v životě do sila, takže jo, to bude pro mě premiéra. Musím se nějak tam trefit, jo. No jinak tady jsou na téhle mapě i pokuty za rychlost, takže bacha na radary. Počkej. Výroba, tady to je ta budova na, jo, na úpravu těch obilnin, to není ono. Silo je až kousek dále. Jo, tady asi, já nevím, teďka z té strany se tam vyjíždí, jestli tady z té, nebo z nějaké jiné. A je, teď se najednou server úplně zaplnil, se koukám, proto možná, možná mají děti velkou přestávku při online výuce a najednou se server úplně kousnul, napojilo se hapec lidí a už to trvá dobrých 5, 6, 7 minut, ta synchronizace. Tak. Tak, už se to teda... Tak, Tak a teďka kurma se tam přijíždí do toho sila. No, toť otázka. Tak z téhle strany určitě ne, tak možná z té druhé. Tak jo, co to tady je, co to tu roste, to vypadá zajímavě, co to se kraje, to je na našem poli, to je naše pole, co to tady je, pro boha, co to tady roste, ty vole, hrozny, ty vole, kdo to nasadil, hrozny, kurňa. To je divné, no, kdo to zasadil. Já nevím, já tady zase tak často nechodím, takže ty hrozny jsem ještě nějak neřešil, ale vím, že tady jsou, že se tady dá produkovat i víno. Můžete tady koupit přímo nějakou stáčírnu na víno, nebo jak se tomu říká. Tu je obchod, počkej, to není, kde je sakra sílo do prdele. Obchod je plný. A kde je sakra sílo, ty vole, kde se tam vyjíždí, jo, tady z té strany?
Jo, asi tady. Jo, tady. Kdyby se mělo najet na váhu, zváží to. No a tady někde by se to mělo teda vysypat. Tak, kolik máme váhu? 14, to je nějaká blbost, to ukazuje blbost. Kdyby 14 tun, tak je to málo, to je určitě málo. No, poorat asi jo. Tak, kde se tady vysypává? Asi tady. Tak, jak máme nastavené vysypávání? Budu muset podpojit vlek, aby mi to šlo vysypat. Možná ne, ale vím, že v singlu mi to někdy blblo, když jsem měl zapřáhnutý vlek. Tak to vysypat nešlo. No. Tak, sypej, sypej. Potřebuju jet honem na pole, abych mohl prostě naložit kombajny nebo vysypat kombajny, aby nemuseli stát a čekat na mě. No ale tak oni stáli taky vlastně, jak byl ten synchron, takže to je v pohodě, no. Takže by neměli mít ještě plný bunkr, ona ta soja jako sype maličko, takže v pohodě. Tak, valíme. Valíme honem na pole, tady mají policajti stanici. Tuším, že tahle budova je i v Czech Map by Sophie, tady tahle možná, že jsem ji tam viděl jako to hlavní, ta hlavní farma. Tak, teď konc, to je ono, to pole přede mnou, které sklízíme. Kombajny jedou. Jedou jasně. Jo, už mají 75%. Tak, musím někde je odchytit. Tak, počkej, tady sklízejí tudy někde. A zákaz vjezdu. Zákaz vjezdu motorkám, osobním autům. No, respektive všemu. No. O kamionech tam nic psáno není. Pšt. Já vím, já vím. Nebojte, řidičák mám. Tak, teďka mi to rejdem asi nevyjde, budu muset trošku ještě podsouvnout, protože máme tady nastavené zničení plodin. Jo, kolega tady pěkně vykosil kousíček, takže můžeme v pohodě vysypat. Pěkná práce. Už jsem myslel, že budu muset tady vyjíždět do křaku. No. Jo, je tady vinohrad, já jsem ho někde viděl, ale teď nemůžu ho ukázat, protože budu muset hnedka couvat a uhnout tady Petrovi. Tak, ještě tam něco má. Tak, 4000. OK. Tak, teďka s tou vlečkou couvat, to bude mazec. Tak, Tonda bude asi taky chtít vysypat možná. Tam je blbe, že dovnitř do toho bunkru není vidět, jak tam je ta střížka.
Aha, oni nejedou 10, jedou možná míň. Tak, kolik ještě? Ach, tak má vysypáno, OK. Dobrý, mrkneme se na to, teda, co dělají ostatní. Tady někdo stojí, možná dělá pořádek v obchodě, protože nešlo nakoupit novou techniku. Farmář Ondra se pustil taky do sklizně, pravděpodobně. Jo, jede tady s P516. No, myslím si, že mu to vyjde až ke mně. Možná trošku couvnu, ale ne, myslím si, že to je zbytečné, že by mu to mělo vyjít, protože klukům to vyšlo. A, co píšou? Jo, no. Tak. Můžeme dát nějaký záběr takhle z vrchu. Jo, já nevím, jak se dává spektátor kamera. Takže tady uděláme nějaký takovýhle záběr. O, přes obchod. Možná když to dám pryč. Aha, to nejde dát pryč. O, tak aspoň takhle to vidíte, jo, jak to vypadá ze zhora. Tady jedou ti dva, co začali jako první sklízet. No, že ti jedou, vypadá to, že ještě má málo bunkru. No, já jsem teďka na odvozu, takže to video nebude zas tak zajímavé, ale proč ne, já tady se snažím i pomáhat, takže jo, oni chtěli sklízet, tak ať sklízej a já budu teda odvážet, nemám s tím problém. Jo, tady jo, vypadá, že má ještě dost místa, super. Jo, tady to pole, teda, jak jsem říkal, že má 26 hektarů, tuším, 27 cirka, stálo 523 tisíc. No a tady podle Field Info nám to ukazuje výnos, že tady je nějaký potenciální množství vymláceného zboží, což je soja a mělo by tady být nějakých 122 tisíc litrů cirka. No, což jsou ani ne tři fůry tady, Tatry. Jako není to moc na tolik, ale jo, vidíte, že to pole má postih za orbu, není vůbec pohnojené, ale aspoň tady není plevel. Tak, prodáme teda nějaké ty starší kultivátory, které už pravděpodobně nikdo moc nepoužívá, protože jeden nechám, jeden prodám. Kdyby někdo, anebo já prodám oba, no, kdyby se chtěli všichni vrhnout na kultivaci, tak ať tady jeden malý je pro nějaký malý traktor, kdyby někdo fakt chtěl jezdit s tím, třeba se Zetorem 50, tak ta možnost tady bude. Pochopil. Jo, ono to bere FPSka, ty světla, jo. Třeba, jako, myslím si, že na serveru takhle ne, ale vesměs to bere, no. Tak. Abych ho nepřehlídnul. Průsek, dělejte si, jak chcete, klidně i průsek, mně to je jedno. Vy jste kombajnéři, já jsem teď jenom odvoz. OK, už mám prázdno. Tak já valím k těm dvěma, myslím si, že už taky budou teďka na tom bídně, co se týče místa v bunkru. Tak valíme, no. No, je to větší pole, no, docela jako tahle mapa, ty jo, já už to říkám po milion, to je prostě obrovská, fakt mega. Tak.
Tak pojď, nevím, jestli, jak jsi na tom, ale můžeme tě taky vysypat. Ale je to takové, no, se tady snažíme ty za jízdy vysypávat kombajny v zatáčkách, ještě s Tatrou, s traktorem je to jednodušší, ale s tou Tatrou, se kterou se musí fakt najíždět přesně, to není úplně snadné. A dobrý, má prázdno, tak valíme ještě dál. No tady je pořádný krpál teda. Tak nevím, jak jsou slyšet zvuky ze hry. A to možná trošku zesílím ještě. Tak no, snad teďka bude lepší. Jo, teď zase jsem si hrál s nastavením zvuku, takže zase se to celé rozházelo. No, a zase hledám to správné nastavení. Tak a já musím jít k tomu, co jsem ho sypal jako posledního, protože vypadá, že už asi taky bude potřebovat zase vysypat. Počkej, jak on se jmenuje, kdo je tu dole? Farmář. Tak, najedeme si semka. No, jako jde to celkem rychle. Počkej, kde to je? Tady to je vidět, no. Aha, to půjde. Tak vzal někdo ten kombajn? Zatím ne. Kdo tu ještě je volný? Kolik nás tu je? Už jenom 1, 2, 3, 4, už jenom 5. Tonda, já, Svein, Tonda a farmář Ondra Škorpion. Ten někde. Ten někde. Že by nám šel pomoct tady. Ne, tu Svein dělá pořádek asi v obchodě. Tak vypadá, protože nebylo místo na nákup té Tatry. Takže já už ji možná můžu koupit. Hače. Teda koupit. Tak, máme Tatru, teda tahač. Koupíme návěs na dobytek, protože a tak teď budeme sypat. Tak vysypu tady Ondru a koupím ten tahač, teda tahač a koupím návěs. Tak pojď, pojď. Tady vidím krásně do toho bunkru, takhle ze zhora, kolik tam ještě má, takže můžeme jet takhle spolu v pohodě a já vidím, kdy už má prázdno, což je zrovna teď. Tak a já teda koupím ten návěs na dobytek. Takže my máme převážně prasata, na to je tenhle, ale ten fakt se sem nehodí, takže koupím tenhle.
Jo, stejně časem asi rozjedeme i krávy, takže barva rávku se tu dá jenom změnit. No, dobře, koupíme tenhle. OK, to máme na prasata teda a koupíme ještě za Tatru aspoň jeden návěs na všechno ostatní. Takže koupíme, máme tady něco módového, bohužel tady módy nejsou, sakra. Koupíme ten menší. No. Tak, barva změnit nejde. Tak, máme návěs za Tatru. Já se schválně podívám, jak to tam vypadá. Už s tím odjíždí tady. Tady kolega, jo, už to bere. Takže super. Tak máme teda malý návěs, to stačí za tuhle Tatru. Máme návěs na dobytek. No a můžeme teda. Myslím si, že to stačí teďka, co se týče investic. Nevím, jestli bude třeba něco nebo ne. Tak, jedu za těma dvěma, už dlouho nesypali. Chtěl bych ještě v tomhletom videu zajet teda. S tím nemůžu jezdit takhle rychle. V tomhletom videu bych chtěl ještě prodat tady tu fůru, takže já teďka udělám střih a uvidíme se, až s tím pojedu do výkupu, jo? Takže zatím, čau. Tak, znovu zapínám nahrávání, ještě nemám plno, ale chtěl jsem to natočit, jak tady kluci se rozhodli, že pojedou prusek takhle pěkně v kombinaci třech kombajnů v řadě. Vypadá to pěkně. Jo, je to čistě jejich domluva, takže v pohodě, jako vypadá to pěkně, tak ať jedou. Jo, takže jsem se rozhodl ještě tady tohleto natočit. A paráda, no, ale jeden jede rychleji, jeden pomalej, měli by se domluvit na rychlosti, jakou pojedou, no. Takže jenom tak, ještě udělám teda nějaké záběry takhle zvenku. Počkej, já můžu vlastně, můžu, ne, nemůžu. Je škoda, já tady nemám ten mod na to, abych mohl lítat s kamerou. Nevím, jak se to udělá. Budu muset na to přijít, když tak napište do komentáře, jak to dělá třeba Sýneček, že může rotovat kamerou takhle nahoru a spectatit prostě mapu. Já nevím, jak to jinak bez obchodu udělat. Ještě mi napadlo teďka bečko. A koupit třeba. Jo, a takhle. Jo, takhle je to lepší. Takhle je to lepší. Udělám nějaké fotky na Instač. Co to je, to červené? Jo. To dám pryč. Tak. Jako vypadá to pěkně. Tady takhle jedou. No, vypadá to, že sypat budou asi až na cestě zpátky. No, takže tady dáme takový záběr na ně, jak jedou. No, není to hezký pohled. Ale už budu muset rychle vysypat, takže honem. Honem do Tatry.
Do Tatry říkám, tak a jedem. Budou potřebovat sypat. Jinak od té doby, co jsem tady pořídil ty 516, tak už nikdo nesklízí 512. Což je docela škoda, jako kdyby tady bylo plný stav, tak máme tuším 4 516, kdyby chtěli všichni maka, stačí dva odvozci, no a můžeme mít klidně 4 516 a 4 512, nebo možná už máme jenom 3 512, myslím, že jsem možná jednou už prodal. Jo, takže by mohli se všichni vrhnout na tu sklizeň, ale chápu, že ne každému se chce třeba dneska sklízet, tak dělají jinou práci. Já se budu muset otočit taky. Tak, vysypu tady ty tři, no teď sypu tady toho, protože on se rozhodl jít vysypat a nemusel, jako jo, ale dobrý, farmář Ondra chce už taky vysypat, tak vysypem. Ale ještě pořád to, kam jedeš? Ještě pořád to nebude, kam jedeš? Stůj, ne? No, aha, my jsme museli uhnout Svejnovi, jasně. No, ale ještě pořád to nebude stačit na plnou Tatru, jinak Svein už tady dotáhnul tu novou 815 jako tahač. No, takže už ji tu máme i s tím návěsem. No, tak já jdu ještě vysypat ten první kombajn, protože ten ještě nesypal teďka. To, že by. Hej, máme zapnuté ničení plodin, tak se divím, že nám to teďka nezničilo, když jsem do toho trošku najel. Určitě bude chtít taky vysypat. Tak pojď. Tak a kolik máme? Přes 40 tisíc. Ještě 10 tisíc se tam vejde, to bych mohl ještě jednou bych jim mohl vysypat asi, no, nebo dobrý, tak už na to kašli. Tak jo, takže teďka bude další střih a uvidíme se teda, až pojedu do toho výkupu. Takže zatím, čau. Tak jo, já mám teda naloženo, mám tady plnou Tatru, téměř, jo, něco ještě málo chybělo, ale to už jsem nechtěl dosypávat. No, jedu teda tady do výkupu, označil jsem si na mapě místo, kde by měla být soja za nějakých 1700, tak jsem si říkal, že to je dobrá cena, tak to sem prodám rovnou a tím bych to dnešní videjko ukončil, takže tady vysypeme teda Tatru, tak první vlek, dobře, odpojíme teda vlek a teďka vysypu, aha, to se přestalo vysypávat, dobře, tak to dosypu teda, no, takže uvidíme, kolik to hodí. Nějakých 42 tisíc za jednu vlečku, že počkej, odpojíme to, ne, tohle ne, tohle ne, tohle ne, potřebuji odpojit tu vlečku celou, počkej. Tak a teď můžu vysypávat, no to je zvláštní, někdy to prostě nejde, někdy jde. Tak jo, vysypeme teda ještě tohle, no a já už pro dnešek budu končit. Už toho mám dost, takže já to zavezu na pole a odhlásím se, protože už jdu makat na editaci jiných videí a natáčet jiné videa. Mám toho hodně, ještě mám hodně zařizování mimo kanál, takže se s váma loučím. Děkuji, že jste se na tohle videjko koukli. Snad vás to bavilo aspoň trochu, i když to nebylo moc zajímavé, ale tak budiš. A klidně přijďte
s náma tady makat na tenhle server. Každá ruka, noha je potřeba, je tady fakt hodně práce a chceme tady dosáhnout toho, že se nám třeba jednou podaří koupit celou mapu, všechny pozemky a rozjet tady spoustu vyroben a vydělat tady spoustu peněz. Takže jo, děkuji za váš čas, mějte se krásně a čus.